Místopředseda poslanecké sněmovny a ČSSD Lubomír Zaorálek, dobrý večer. Dobrý večer přeji. A předseda poslaneckého klubu ODS Marek Benda, dobrý večer. Dobrý večer přeji. Tak pane Zaorálku, vy jste dnes litoval, že ústavní soud nedal větší prostor tomu, abyste se víc o věcech bavili. Nebylo už ale úplně všechno řečeno? Nebylo řečeno nic. Nic se o tom mluví dlouhé roky. Pane redaktorko, já vám přečtu z důvodové zprávy, když se předkládal návrh zákona. Prosím, nečtej hlavně celou. To budou dvě věty. Tady se říká, údaj o tom, kolik bude registrovaným církvím a náboženským společenstvem z pozemků blokovaných v pozemkovém fondu skutečně vydáno, nelze v současnosti získat. Nelze nyní přesně odhadnout, jaká jeho část bude skutečně vrácena. No ale to znamená, byste chtěl dnes slyšet u ústavního soudu? Já bych chtěl vědět, jak jsme se dobrali těch 134 miliard. No, ale to vám asi ústavní soudce neřekne. Neměl jste to zjišťovat dřív právě v poslanecké sněmovně při jednání o tom zákonu? Nedostali jsme k tomu nikdy jasnou odpověď, ale teď v té poslední odpovědi, kterou vláda dala ústavnímu soudu, jsem se konečně dočetl takovou věc. V důsledku povodní z roku 2002 nejsou údaje k dispozici, údaje z období revize první, takže nám to povodeň spláchla a proto vláda použila publikaci Jana Voženilka. Předběžné výsledky československé reformy, ovšem publikace vydané v roce 1932. Takže já se nyní ptám, jestliže došlo k pohybu majetku v tomto období od roku 32 do roku 48, jestliže tady není údaje díky tomu, že to je z roku 32 o první pozemkové reformě z roku 47, jakým způsobem teda postupovala vláda, jakým způsobem se to oceňovalo, jak se došlo k těm údajům a my nemáme žádnou představu o tom, jak vznikla ta obrovská suma 134 miliard, která představuje největší majetkový faktor. Takže pane Bendo, proč to pan Zaorálek neví? Jak je možný, že vysoký představitel opozice to neví? Jak to, že mu to vládní koalice při jednáních s opozicí o tak závažném zákonu neřekla? Já nevím, proč to pan Zaorálek neví. Vy to asi víte? Nečte. Asi nečte. To číslo dal první na stůl. A to ještě v době, kdy nebylo spláchnuto povodněmi. Pavel Dostál. Ministr za sociální demokracii. Ministr kultury za sociální demokracii. První odhad, který udělal v roce 99. majetku, který byl po roce 48 zabaven. Církvím. Pane Bendo, a vy to víte, miliard, vy jste viděl ten výčet, který neviděla opozice. V tehdejších cenách a když se podíváte na inflaci za těch 13 let, tak je to přesně těch 135 miliard, o kterých se dneska bavíme. Tak a vy jste viděl přesný výčet vydávaného majetku. Jak si můžete být jistý, že se za únor 48 nedostáváme, jak to říká pan Zaorálek? Samozřejmě, že jsem neviděl přesný výčet vydávaného tak majetku. Tak jak to můžete vědět? Že nejdem za hranice 48? Můžete mě nechat aspoň jednou domluvit. Přece nemohl jsem vidět výčet vydávaného majetku, když majetek se vydává a teprve bude vydávat na základě zákona. Bude záležet na tom, o co církve požádají a co dostanou. Takže stát se vyrovnává s církvemi a neví přesně, co bude vydávat? To je to, co opozice kritizuje. Samozřejmě, že nevíte. Víte přesně, čeho všeho by se teoreticky mohlo týkat. Ale kde budou splněny zákonné podmínky? A kde jedna ze zákonných podmínek je samozřejmě také to, že majetek musel přejít na stát po 25. únoru 48. Kde budou splněny tyto zákonné podmínky? To se bude teprve prokazovat, stejně jako se prokazovalo u všech restitucí. Pokud jste neviděl výčet, jak tedy můžete si být jist, že se nejde za únor 48, jak to říká opozice? Protože to říká zákon. Zákon říká, vydá se jenom majetek, který byl k 25. únoru 48 ve vlastnictví církve a náboženské společnosti a posléze přešel nějakým způsobem zakázaným, nikoli v koupí, zakázaným způsobem, zapovězeným způsobem na stát. Tento majetek se vydává. Tady si budeme moct, samozřejmě, až bude vydán, tak si můžeme všichni zkontrolovat, jestli to tak bylo. Ale až teprve bude vydán, teprve v tu chvíli budeme vědět, co všechno se vydalo. Vám nestačí, že to říká zákon? Ne, nestačí mi to. Těch nejasností je tam prostě celá řada. Dneska mě pan ministr Mlsna... Ale teď jste byl ujištěn, že v tom zákoně je to, že se za únor 48 nedostanete. A to byla vaše jedna z hlavních výtek. Já jsem se interpeloval pana ministra, pana premiéra právě s otázkou, kde jsem uvedl konkrétní paragrafy, které mi připadají, že jsou riskantní. A na to jsem obdržel odpověď pana premiéra. Škoda, že tady dnes nemám, že samozřejmě v případě pochyb budou rozhodovat soudy a ty budou rozhodovat tak, aby nebyly krácena lidská práva. Prostě ve stanovisku, které jsem dostal od premiéra, prostě není vyloučeno to, že soudy rozhodnou, jak rozkoznou a ta hranice může být prolomena. Ne, to přece není pravda. To přece není pravda. Já jsem to stanovisko premiéra viděl, spolutvořil. Přesně formulace, které jsou dneska v zákoně v úvozovkách církevních restitucích, o vyrovnání státu s církvemi, jsou 21 let v zákoně o půdě a v zákoně o restitucích. K prolomení února 48 nedošlo. Ty formulace jsou naprosto stejné.
Jak to můžete vědět, když nevíte, co se odehrálo od roku 32 do roku 48? Podívejte se, já jsem se díval na zákoně, to přece vidím. Jak to? Já jsem se díval na internetové stránky Ministerstva kultury, na které mě mimochodem dneska také odkazoval pan ministr Mlsna, se tam podívám, že tam všechno je. A tam se podívejte, jak vypadá audit společnosti Ernst & Young. Ta říká, že je velmi složité se dostat k těm přesným údajům a říká, že u 50% je dokumentace neúplná, u 11% chybí úplně. Takhle prostě je stav toho, co vy tam nabízíte jako dokumentaci, která má podkladat těch 134 miliard. Je naprosto zmatená. Takže Bendo, to jsou vážné výtky. Ale nejsou to vážné výtky. Jako, já už tady slyším od pana Zaorálka asi po pátý, vždycky, když mu něco vyložím, tak řekne jinou výtku. Já říkám, že prostě únor 48 prolomen nebude. Stejně jako nebyl prolomen v předchozích restitucích. Naprosto stejná ustanovení platí 21 let v této zemi. Nikdy díky nim nedošlo k prolomení února 40. Z jakých historických podkladů tedy vládní koalice vycházela? Když tady mluvíte o té jistotě, o tom zákoně, pak ale skutečně může docházet k některým soudním pochybnostem nebo dohadům při soudech, jak to tady zaznělo. Z jakých historických podkladů tedy vládní koalice vycházela? Z podkladů, které dalo dohromady Ministerstvo zemědělství, Ministerstvo kultury a které dodali samotné A já vám tady říkám, že díky té neúplnosti, díky tomu zmatku, který je v těch podkladech, samozřejmě v těch 134 miliardách, v těch náhradách, tam všude není vyloučeno, že se počítalo s majetkem, který ve skutečnosti nebyl věcí února 48, ale byl prostě součástí toho majetku, který se, řekněme, redukoval ještě třeba při té první revizi první pozemkové reformy 47. Takže rozumíte, v těch číslech jsou majetky, které byly, řekněme, nějakým způsobem blokovány nebo odebrány ještě před únorem 48 a to vytvořilo celkovou sumu. V tom je ta nepřesnost a netransparentnost zákona. To skutečně je velký strašák, to, co říkáte, a samozřejmě toto působí zvlášť před volbami na voliče. Ale to není populismus. Máte ale skutečně nějaké důkazy, já vím, že to nastavujete nebo zmiňujete jako riziko, jako podezření. Tato slova se velmi dobře používají právě s ohledem na to, když o něčem chcete spekulovat. Pojďte se tohle... Máte nějaké důkazy, že by skutečně mohlo dojít ve skutečnosti k tomu, co naznačujete? Ale ono už k tomu došlo. Já vám prostě říkám, že v té sumě, která se uvádí, je není vůbec vyloučeno. Nakonec je velmi pravděpodobné, že díky tomu, jak vypadá tady ta úroveň toho výčtu, díky tomu, jak ho nejste schopni podat, tak tam dneska už ty majetky jsou a jeden důkaz vám podám. Je to prostě to, co máme jako k dispozici, jako seznam od arcibiskupa Berana, který máme k dispozici z roku 1947 a tento člověk, který je samozřejmě vysoce důvěryhodnou a velice mimořádnou osobou, tak v této době byl poskytnut seznam, který je prostě menší než je ten, který předkládá tato vláda. To je jeden podle mě důkaz, který ukazuje, že toto je nadhodnoceno. Nadhodnoceny jsou pozemky, nadhodnoceny jsou i ty finanční náhrady. A vy tady pracujete se sumou, ke které jste se dopracovali způsobem, že jste prostě nerespektovali ten stav opravdu po únoru 48. Pane Bendo. Já se fakt jenom usmívám. Já říkám, že ten soupis majetku a to číslo dal poprvé na stůl Pavel Dostal, ministr Zemanovy vlády, ministr kultury Zemanovy vlády, člen sociální demokracie. Ten tam byl jiný záměr. Ale rozsah sebraného majetku byl za druhé. Pozemky, které budou vydány fyzicky, to musí splňovat. Tak mi neříkejte, že budou vydány nějaké pozemky, které nebyly v 25. únoru 48 ve vlastnictví církví a náboženských společností. To je přece jednoduchý. To se dojdu podívat do těch pozemkových knih, tam to zjistím, tam se podívám a buď vydám, nebo nevydám. Pane Bendo, ale proč tedy vládní koalice nevydala ten výčet, nebo jestli ho má, proč ho nezveřejnila? Protože toto potom zakládá tu nejistotu, a pokud by vládní koalice ten výčet ukázala, tak by tyto spekulace a pochybnosti zkrátka se vůbec nemohly objevovat. Ten výčet je přece samozřejmě známý, tak ty pozemky... Opozice říká, že ho neviděla. Moment, ale existuje na... neviděla pořád nic. No, ne, jako nezhazujte to, pane poslanče, já vás žádám, abyste to vedl vážně. Ten výčet, pokud vy říkáte, že je, tak jsou maximálně ta čísla, která jsou uváděna na Ministerstvu kultury, kde jsou, řekněme, určité teritoria, místa a tam jsou nějaké hektary. Ano. Ale u těch hektarů my samozřejmě vůbec nevíme, jaké jsou to parcely a nevíme, jakým způsobem byly oceněny. To znamená, my, že nevíme na základě těchto čísel, které vy tam říkáte, my nevíme, jakým způsobem se došlo k té sumě 134 miliard. To vám nikdo v této zemi nevysvětlí, ani vy, Benda, ani ministryně kultury, ani nikdo jiný. Pane Zaorálku, pan poslanec Benda. Prosím. Říkal, po páté asi, že to číslo poprvé uveřejnil Pavel Dostal.
Ale slyšeli jsme, že ten záměr... Není pravda, že uveřejnil toto číslo. No, nechte Pavla Dostála. Já se vás ptám. Je to pravda. Je to odhad, prosím, který udělal Ministerstvo kultury na základě toho, co máme k dispozici z pozemkových knih, co máme k dispozici z blokovaného. Teď přece všichni víme, který majetek církví a náboženských společností, minimálně pozemkové úřady, to ví 20 let, je blokován, protože jim 25. únoru 48 patřil. 20 let s ním nesmí nakládat, 20 let vědí, že tento majetek patřil církvím a proto ho nemohou vydávat v jiných restitucích, privatizovat a řadu dalších věcí. To se přece všechno ví. Netvařme se, že se to neví. Ano, ale nikdo neví, jakým způsobem se z tohoto seznamu z těch tisíců stovek hektarů, jak se došlo ke sumě 134 miliard, jak se došlo k tomu, že se 75 miliard vrací a nikdo netuší, jak vznikla finanční náhrada 59 miliard. Víte, proč to taky nikdo neví? Protože vy totiž říkáte, že to není pouze náhrada za majetek, který se nemůže vrátit, ale zároveň říkáte, že to je také součást odluky a vytváření polštáře proto, aby ty církve mohly důstojně přežít. Přesně uvádíte v tom materiálu. Ještě jednu odpověď na tuto otázku, jak se tady došlo k té sumě a pokusíme se posunout dál. Jak se došlo k té sumě? Majetek, který patřil církvím a náboženským společnostem kruhu 48, byl odhadnut ve všech materiálech, které byly opozici předkládány, ale leta, ne loňský rok, leta, minulou sněmovnu zasedala 3 roky komise, ve které měla polovinu opozice, která přesně tohle všechno zkoumala, která měla všechny ty výpisy z katastrů, která opakovaně věci probírala. Tehdy sociální demokracie například všemi svými hlasy odhlasovala, že církvím se má vrátit majetek, který vlastnili nebo měli vlastnit k 25. únoru 48. Tak, ale nikdy jsme neodsouhlasili sumu 134 miliard, ani finanční náhradu 59 miliard, to je house numero, ke kterému jste došli způsobem, o kterém nikdo nejste schopni sdělit, jak to numero vzniklo. Tak pojďme dál, pane Bendo. V důvodové zprávě je přesně popsáno, jak byly odhodnuty lesy. Ne, v důvodové zprávě ještě jednou je popsáno, že není možné, abyste to teda slyšel ještě jednou, že nelze v současnosti získat údaj o tom, kolik bude vráceno. V důvodové zprávě je napsáno, že nelze odhadnout, jaká část bude vrácena. Takže neříkejte, pánové, co jak jiného, vidět, než tam tak je. Prosím, k tomu číslu se zřejmě nedostaneme. Pane Bendo, já posunu tu debatu dál, protože skutečně vy se nejste schopni dohodnout na tom čísle a věnovali jsme tomu dost času. Posunu tu debatu dál, měli jste doteď prostor, abyste skutečně objasnili, jak jste se k tomu číslu dostali. Řekněte mi, ministr bez portfeje, já jsem myslela samozřejmě vládní koalici, ministr bez portfeje Petr Mlsnár dnes nedokázal odpovědět předsedovi ústavního soudu na otázku, zda vláda oslovila instituce Evropské unie s žádostí o povinné posouzení, zda finanční část církevních restitucí nepředstavuje nedovolenou veřejnou podporu. Nevíte, zda se tak stalo a pokud se tak nestalo, nemůže to být na překážku vyhlášení nálezu ve věci? Ne, pokud vím, tak se tak nestalo. A pokud je to povinné? Povinné posouzení. To není samozřejmě povinné posouzení. To nebude na překážku toho vyhlášení nálezu v pondělí. No to protože o to žádala i sociální demokracie. Ale jestli jsme si všimli, tak ústavní soud 11 hlasy z 15 rozhodl, že je to požadavek, který je, teď nechci říct, že oni rozhodli, ale podle mého názoru jenom obstrukční. A rozhodl, že tento požadavek nebudou brát v úvahu, protože prostě navracení majetku, který někomu patřil, není nedovolená veřejná podpora. To bychom taky mohli zastavit veškeré restituce, které běží dodnes, s tím, že jsou takzvaně nedovolenou veřejnou podporou. Ne. Takže vlastně ta žádost nebyla nutná, podle vás to nebude chybět? Já teda souhlasím s tou první větou, kterou pan Benda řekl, že to překážkou nebude, protože tou by se to stalo pouze v případě, kdyby o to ústavní soud požádal. Pak by se muselo čekat na ten výsledek. Nicméně, když o to ústavní soud nepožádal, tak se nyní vystavuje riziku, a podle mě i vlastně celá země se vystavuje riziku, že ty stížnosti na to mohou přijít. Já jsem nedávno narazil na článek pana Michala Pola, který poukazuje na to, že podobná situace vznikla v Itálii, ve Španělsku, kde Evropská komise řeší podezření z nedovolené podpory církevních organizací, církevních institucí, snížené daně a podobně. To znamená, ten problém už dnes existuje a já se prostě obávám, že tady opravdu stálo za to si zjistit, jestli, rozumíte, když přijde církev zítra na trh s dotacemi od státu, není? Tak ten trh bude deformovat. Podle vás toto problém není? Ne, to samozřejmě problém není, protože se vrací majetek, který těm osobám patřil, stejně jako se vracel v celé východní Evropě a nikde to nebylo zpochybněno. Jestli jsou dotace problém,
Ale to zase pan Zaorálek do toho záměrně motá něco úplně jiného. Ano, dotace jsou veřejná podpora, která musí být schvalována v Bruselu. Nikde. Ale dotace je něco jiného než navracení majetku, který tak někomu... Pánové, nikde nenajdete ani pánové, postkomunistické zemi takto luxusně odskoděné církve jak, jako u nás. Jaký nález dostali, vy nese ústavní sousánové? Není pravda. Ani nemovitý majetek, zároveň finanční náhradu, zároveň příspěvek, to nedostala žádná církev. To znamená, to je naprosto mimořádná situace. A já si divím vašemu klidu, že není vám mnohokrát děkuji. Krát vám děkuji, naschledanou. Můžete pokračovat za branami. Pokračovat za studio, ano, můžete pokračovat za dveřmi. Díky moc, naschledanou.